to zkusí zopakovat. Pojď, pojď. Tak pozor. Máme trošku patlámu. Smoč si pořádně ruce. Už to mám moc dělat tady ve škole. Úplně, neboj se, ano. Ze spodu naber, no tu pěnu si... Tam prostě jenom ten klín bombu už mám. Potom udělej pak, když to bude, tak si takhle prskneš, zhoď to z rukou. Pozor, tak ustoupíme. Pozor, Eliška. Simona. Tak měříme dobu, jak dlouho to vydrží. To tam. Nemůžem se tam nahrát. Nahrát. O, ne víc, nahrát to tam. A prásím. Hezký potlesk, obrovský potlesk. Takové statečné mám velice rád, to jsou neskutečné, ano.